Tak, jdeme tady na Jiži do Line. Za 3/4 hodinky nám jede loď. Takže uvidíme, co bude. Já mám 11 Lineu, takže jedeme na 11 tady. Tady máme racky na zemi, tak bacha. No, uhní. Se jim moc nechce. Tak, 11, tady máme 11. Takže budeme skoro první, to je paráda. Nechtěl bys uhnout. No, no, uhní, šup. Uhní. Tak, jsme třetí v řadě. To znamená, že je to dobré. Tak, jdeme na jíždě na loď. Tak, ukáž, kam pojedem. Jdeme na jíždě na lodičku. Tam ju máme. Tak, jsem zvědavý, co z toho bude. Jedeme do spodního patra, kluci jezdí i nahoru. Levá, pravá, uvidíme, kam teďka mě šoupnou. Jo, tady jedu na pravou stranu. Na té pravé straně máme ještě další liney. Tak se ukáž. Tak a já pojedu kam? Kam mě ukážeš? Kam mě ukážeš, chlape? Mám je tadyhle, takže je tadyhle. Tady, takže jdeme nahoru. Tak, jsme tady zaparkovaný. Tamhle se ještě najíždí. Jdeme nahoru. Ještě nevíme kam, ale. Dčko. Tak jdeme semka. Tady je druhý patro. Tam jdeme ještě nahoru. Jdeme ještě víc nahoru. Jdeme se úplně nahoru na palubu. Tak. Můžeme jít. Thank you.
se podívat na kajutu, teda ne na kajutu, nahoru úplně. Ta paráda. No a už odplouváme dokonce. Der Kapitän begrüßt Sie an Bord der Scandlines-Fähre Berlin. Die Fahrtzeit beträgt ca. 2 Stunden. Während dieser Zeit können Sie den Food Express oder unserem All-Inclusive-Buffet einen Besuch abstatten. Oh ja, ist da die Wahl immer. Und im Onboard-Shop auf Deck 7 einkaufen. Wir laden Sie ein, die schöne Aussicht an Deck zu genießen. Rauchen ist ausschließlich auf Deck 8 in der Raucher-Lounge. Bitte beachten Sie die Tafeln mit den Sicherheitshinweisen, die an mehreren Stellen auf der Fähre angebracht sind. Aus Sicherheitsgründen ist ein Aufenthalt auf dem Fahrzeugdeck während der Fahrt nicht zugelassen. Der Kapitän und die Besatzung wünschen Ihnen eine angenehme Überfahrt. The captain welcomes you on board the Scandlines Ferry Berlin. The crossing will take approximately 2 hours. During which time you'll have the opportunity to visit Food Express or our all-inclusive buffet. You can also do your shopping in the perfumery and onboard shop. You're welcome to go for a walk outside and enjoy the view. Smoking is allowed in the outdoor smoking lounge on deck 8. Please be aware of the safety signs. You will find these at several locations on the ferry. For safety reasons, remaining on the car deck during the crossing is not allowed. The captain and crew wish you a pleasant crossing. Capitán, ¿qué pasa? ¿Para